Vysoký, vážný, aristokratického chování, odměřený a dominantní na koncertním jevišti. Mohli byste očekávat rachotící, disharmonickou moderní hudbu, vycházející spod jeho silných prstů a paží. Místo toho přichází jemnost, velký emoční prožitek a zpěvné tóny hledající srdce. Rachmaninov říká, že hudba musí odhalit emoce srdce. On je toho důkazem. Hudba musí vycházet ze srdce a k srdcím přicházet. Skládání hudby je pro mě právě tak základní složkou mého bytí, jako dýchání a přijímání potravy. Je to pro mě funkce nezbytná k životu. Když skládám hudbu, pokouším se vyjádřit to, co právě naplňuje mé srdce. Může to být láska, zahřknutí, smutek nebo náboženské vytržení. To vše se zrcadlí v mé hudbě. Kdo byl Sergej Rachmaninov? Jaký je jeho životní příběh? Pojďme se společně vypravit na cestu jeho strastiplným životem. Pojďme se podívat, kdo byl tento monumentální člověk a geniální skladatel. Sergej Vasiljevič Rachmaninov se narodil 1. dubna 1873 na panství Semjonově v Rusku jako 4. ze 6 dětí do šlechtické rodiny, která již ovšem byla na sklonku finančního úpadku. Dosavadní systém se v Rusku již chýlil ke konci díky sociálním a ekonomickým změnám. Otec Vasilij Arkadievič Rachmaninov byl voják, který bojoval na Kavkaze, pak několik let sloužil ve Varšavě a nakonec se výhodně oženil s Ljubou Petrovnou Butakovou, jedinou dcerou generála Butakova, která věnem dostala 5 statků. Pro malého Sergeje tedy bylo předurčeno jednou nastoupit na prestižní armádní akademii v Petrohradě. Na klavír hrál od svých 5 let a jeho babička z matčiny strany ho v jeho hudebním talentu podporovala a nechala ho přehrávat hudbu, kterou spolu slyšeli v kostele. Jeho dědeček i otec také hrávali na klavír. Dříve ovšem nebylo možné být hudebníkem z povolání. To se měnilo až od 60. let 19. století, kdy začalo být povoleno být profesí hudebník a dokonce to bylo prestižní povolání. Sergejovo dětství ovšem nebylo pohádkové. Bylo poznamenáno otcovo nezřízeným životním stylem. Otec hodně pil, karbanil a měl spoustu milenek. Armádu opustil a rodinu dostal do dluhů. Postupně přišli o veškeré statky a hospodářství. Poslední dům prodali, když bylo Sergejovi 9 let a přestěhovali se do bytu v Petrohradě. Tyto časy byly velmi náročné. Rodiče se natrvalo rozešli a matka žila sama se 6 dětmi. Aby se v malém bytě netísnili, poslala malého Sergeje bydlet s tetou. V tomto období také zemřely 2 jeho sestry. Armádní škola byla díky finanční situaci nereálná. A tak se rodina smířila s variantou hudební profese a Sergej začal navštěvovat Petrohradskou konzervatoř. Měl pocit, že ho rodiče nemilují a přišel si odstrčený. Jako dítě a mladík na to reagoval klasicky. Záškoláctví, špatné výsledky a falšování známek. Tyto zkušenosti a nestabilní, chladné rodinné zázemí v dětství v něm zakořenilo touhu po láskyplné rodině a odhodlání dát svým dětem vše, čemu se jemu samotnému nedostalo.
Šťastné okamžiky zažíval na venkově, na statku své babičky, kde trávil prázdniny. Zde ho také velice ovlivnilo odbíjení zvonů, které často využíval jako inspiraci při tvorbě. Stejně tak ho ovlivnily kostelní zpěvy. Po 2 letech na konzervatoři přišly zprávy, že 12-letý Sergej propadá ze všech předmětů a hrozilo, že přijde o stipendium. Matka se s prosbou o pomoc obrátila na exmanželovo bratrance Alexandra Silotyho, který studoval u France Lista a byl úspěšným pianistou. Siloty si poslechl malého Sergeje hrát a naprosto vyvrátil tvrzení ředitele konzervatoře, že je to jen malý darebák bez zvláštního talentu. A Siloty usoudil, že se musí učit nejen hudbě, ale i disciplíně. Doporučil tedy, aby se malý Rachmaninov svěřil do výchovy k jeho prvnímu učiteli, přísnému klavírnímu pedagogovi v Moskvě, Nikolaji Zverevovi. Díky Zverevovi se ve 12 letech stal členem kulturního moskevského kruhu spolu s dalšími 2 žáky. V těchto kruzích se scházeli univerzitní profesoři, právníci, umělci a hudebníci. Jednoduše všichni tehdy významní lidé. A právě zde malý Sergej potkal své velké inspirace a vzory. Rubinsteina, Tanjeva a Čajkovského. Dle Rachmaninova léta před proslavením nejvíce ovlivnila jeho budoucí kariéru. Zverev tedy zastoupil roli otce a striktního učitele. Kluci měli přísně nastavený režim. V 6 hodin vstávali a povinně cvičili hru na klavír. Byli školeni v hudební teorii a museli dbát na perfektní techniku. Tato fáze jistě velmi Rachmanina ovlivnila. Vzhledem k tomu, že byl později pověstný svou legendární pečlivostí a pravidelným pracovním rozvrhem. Aby žáci měli celkový přehled a vštípili si přednes a důležitost scény, povinně chodili na opery, koncerty a divadelní představení. Zverev tak dal svým žákům ten nejlepší základ. Kromě hudby dbal jejich učitel také na celkové vzdělání a výuku jazyků. Nicméně, když se ze Sergeje stal mladý muž se svými názory a vizemi, došlo ke konfliktu. Rachmaninov požádal Zvereva o možnost a prostor pro svou vlastní tvorbu, což bral učitel jako drzost a nevděk a tuto žádost zamítl. Zverev často využíval i fyzických trestů a při tomto střetu údajně opět chtěl Sergeje uhodit, ale ten se mu postavil s výhruškou, ať se o to ani nepokouší. Po následném měsíci ignorace ze strany Zvereva se v 16 letech Sergej rozhodl odstěhovat. O pár let později se Zverev pokusil usmířit, kdy Sergejovi pochválil jeho tvorbu a daroval mu hodinky. Rachmaninov ovšem Zvereva ve svých vzpomínkách úplně vynechává. Sergej Rachmaninov měl vzory, které formovaly jeho přístup k hudbě, a co se týká hry na klavír, byl nadšen Arturem Rubinsteinem, který dle jeho slov měl ještě něco navíc, měl jiskru a dokázal z hudebního díla udělat živou věc. Právě když polevil z bezchybné techniky a dal průchod inspiraci, citům a nápadům, vzniklo něco výjimečného. Tento přístup ho ovlivnil natolik, že sám Rachmaninov byl později známý svou lehkou improvizací a sám několikrát nezahrál svou skladbu tak, jak ji napsal. To je podle Sergeje Rachmaninova být opravdový umělec a ne jen technický virtuóz. Co se týká kompozice, jeho skladatelským vzorem byl jednoznačně Čajkovský.
S Petrem Iličem Čajkovským se znali prostřednictvím Zvereva a často pro něj vystupovali a předváděli své dovednosti jako žáci. Už ve 13 letech Rachmaninova Čajkovský ocenil. Později, když skládal závěrečnou zkoušku z kompozice ve svých 16 letech se svým dílem, tak byl Čajkovský nadšený a na premiéře opery Aleko aplaudoval ve stoje. Jako jediný student složil během 18 dnů operu o třech dějstvích a získal zlatou medaili Moskevské konzervatoře. Tuto zkoušku skládal o rok dříve. Došlo totiž k rozporu mezi Silotym a ředitelem konzervatoře Safonovem. Rachmaninov se výrazně postavil na stranu svého přítele Silotyho. Později i odmítal vystupovat pod taktovkou Safonova, který byl i uznávaným dirigentem. Zavřel si tím spoustu dveří, ale na tomto případě vidíme Sergejův pevný a loajální charakter. Zůstal věrný svému příteli. Čajkovský často veřejně Sergeje podporoval a označoval ho jako jednoho z budoucích vůdčích ruských skladatelů. Sám s ním chtěl navázat spolupráci, k čemuž bohužel nedošlo vzhledem k nečekané smrti Čajkovského roku 1893. Sergej byl jeho smrtí zdrcen a věnoval jeho památce své dílo Elegické trio. I na této fotce můžeme vidět v pozadí portrét Iliče Čajkovského s černým závojem. Další významný vliv měl na Rachmaninova Sergej Tanějev, který kromě různých hudebních technik měl vliv hlavně na jeho charakter. Naučil ho prý, jak žít, pracovat a jak mluvit, což znamenalo stručně, jasně a k věci. Vraťme se ale k okamžiku, kdy se rozhodl odstěhovat od Zvereva. Jeho rodina už o své statky přišla. A tak opouští rušné město a nastěhuje se do sídla zvaného Ivanovka, které patřilo jeho příbuznému Satinovi. Toto sídlo, 500 kilometrů jižně od Moskvy, poskytlo Sergejovi vše, po čem toužil. Byl zde klid, ticho, krásné lesy a pole, rybník, ale především zde žil klidný život v kruhu svých příbuzných Satinů a rodiny Skalonů. S přestávkami zde žil 28 let a dle jeho slov jsou vzpomínky na milovanou Ivanovku těmi nejkrásnějšími. Přátel měl díky své uzavřené povaze poskrovnu. Nicméně své věrné přátele upřímně miloval a vždy jim byl věrný a oddaný. Na konzervatoři byl známý jako brilantní, nadaný pianista, s neuvěřitelným sluchem a zázračnou hudební pamětí. Jeden z jeho spolužáků ho popsal takto. Vysoký, hubený, s pozvedlými rameny a velmi expresivní obličej, připomínající Římana. Byl velmi přemýšlivý, vážný a rezervovaný. I během vystoupení jako virtuóz nedělal žádná zbytečná gesta a dramatické pohyby. Jak jednou řekl, cítil se být z 85% hudebník a z 15% člověk. Ale nemyslíme si, že byl vážný pořád. Jeho přátelé na něj vzpomínali jako na veselého člověka, který miloval humor, žerty a vtipkování.
Když se po vystudování snažil osamostatnit, zkusil i učit. Což ale považoval za čisté utrpení. Jako doprovodný pianista se také necítil dobře. Jeho touha byla především skládání. Během těchto let se tedy potýkal jak s hledáním své cesty, tak s finančními problémy. S oběma rodiči měl stále napjaté vztahy a rodinná situace byla tristní a trápila ho. V dopisech přítelkyni si stěžoval, že jeho otec žije lehkomyslný, bezohledný život. Matka je nemocná, starší bratr dělá jen dluhy, ten mladší je příšerně líný a babička je na smrtelné posteli. Matku navštěvoval málo, protože cítil, že její pozvání jsou pouze ze slušnosti. Oba rodiče se nicméně snažil finančně podporovat, pokud mu to jeho situace umožnila. Roku 1891 ve svých 18 letech dokončil svůj první klavírní koncert. O rok později měl první veřejné vystoupení na výstavě v Moskvě se svým úchvatným preludiem Cismol a dalšími čtyřmi skladbami. Právě preludium se pro mnohé stalo stělesněním Rachmaninova stylu. Melancholie s vášnivým středem a grandiózním vyvrcholením. Ohledně této skladby kolovalo spoustu pověstí. On sám ale pouze řekl, že chtěl vytvořit něco uměleckého a krásného. Touto skladbou se pak proslavil i v zahraničí, když jeho přítel a učitel se skladbou vystupoval na svých turné. Ve skladbě můžeme slyšet onen vliv zvonů a boj mezi osudem a nadějí. V roce 1893 pak měla premiéru jeho opera Aleko. Rozjezd kariéry byl tedy velmi slibný a už chybělo jen složit symfonii. Jeho první symfonie měla premiéru v březnu roku 1897 a bylo to fiasko podtrhnuté zdrcující kritikou. Je mnoho teorií, proč premiéra dopadla tak strašně, ale z výpovědí jeho blízkých byl ten večer dirigent Alexandr Glazunov opilý a dílo nebylo dostatečně nacvičeno. Kritik César Kuj k premiéře napsal: kdyby mělo peklo svou konzervatoř a jeden z nadaných studentů by dostal za úkol složit symfonii na téma 7 egyptských morových ran a skladba by byla jako ta od Rachmaninova, pak by student brilantně splnil svůj úkol natchnout obyvatele pekla. A zbytek recenze se nesl v tomto duchu. Kritikovi nejspíše vadily i moderní vlivy. Moskevská a petrohradská hudební scéna mezi sebou vždy soupeřila a měla odlišné přístupy. Na zkoušce záporně okomentoval symfonii i rimský Korsakov. Slovy: odpusťte mi, ale neshledávám tuto hudbu vůbec příjemnou. Sám rimský Korsakov byl zastáncem tradice a klasiky. Rachmaninov připustil, že jeho skladba je přinejmenším trochu novátorská. Po tomto neúspěchu se Sergej úplně sesypal a upadl do deprese. Toto období bylo jeho nejtemnějším.
kolovalo spousta zvěstí o tom, co v tomto období dělal a prožíval. Říkalo se, že ztratil svůj dar, že přestal skládat, že pil, že se zamiloval. Co se ovšem skutečně odehrávalo, je těžké říct. Nejtěžší ze všeho ovšem nejspíše byla ztráta cesty a ztráta důvěry v sám sebe. Jakým směrem se dál ubírat? Dokážu vytvořit něco nového, inovativního? Takové otázky si mohl klást. Následující 2 roky nic nesložil. Přátelé se mu snažili pomoct a doporučili mu návštěvu Lea Tolstého, který mu ovšem příliš nepomohl. Tolstoj byl znám tím, že ke sklonku života měl odpor k modernímu umění. Jeho chmury ještě prohloubil sňatek jeho platonické lásky Very Skalonové. V tomto období měl Sergej sen, kde ho navštívil jeho vzor Arthur Rubinstein a ptal se ho, proč nepracuješ, proč nehraješ? Kdo nakonec nejvíce Rachmaninovi pomohl překonat depresi a mrtvý bod, byl doktor Nikolaj Dahl, kterému pak věnoval svůj úchvatný klavírní koncert číslo 2. Jehož 2. a 3. věta měla premiéru roku 1900 v Moskvě. Na první větě stále ještě pracoval. Po předchozím neúspěchu byl velmi nervózní a snažil se uklidnit i tím, že vypil každou medicínu, co mu kdo dal, včetně svařeného vína, až se jeho švagrová obávala, aby to neskončilo katastrofou. Nicméně tentokrát to vyšlo a Sergej slavil velký úspěch. Kritika v novinách zněla takto. Bohatství poezie, krásy, hřejivosti, bohatá instrumentace, zdravý a bujarý duch kreativity. Talent pana Rachmaninova září všude a ve všem. První věta byla dokončena v následujícím roce a Rachmaninov byl opět plný inspirace a tvůrčího ducha. Leonid Sabaněv tisku koncert dokonce označil za plnohodnotný vzestup výjimečného pianisty s mocným zvukem, mistrovským rytmem a nadlidskýma rukama, jako Liszt.
Druhá fáze Rachmaninovy kariéry se otevřela a stal se moskevským idolem a nejžádanějším hudebníkem. Jak vzpomínal jeden současník, bylo jasné, že jeho hraní proniklo do duše každého člověka a rozeznilo struny tak, jak to nedokázal nikdo jiný. I v osobním životě došlo ke spoustě pozitivních změn. V roce 1902, ve svých 29 letech, se oženil se svou sestřenkou Natašou Satinovou, která již roky byla jeho blízkou přítelkyní. Tento sňatek mu poskytl zázemí, stabilitu a láskyplný rodinný život, který od dětství tak postrádal. Nataša byla chytrá, hudebně vzdělaná a přemýšlivá. Dopřála Sergejovi prostor pro jeho tvorbu a podporovala ho. Roku 1903 se jim narodila dcerka Irina a Sergej nezapomněl na slib, který si dal a poskytl svému dítěti lásku, péči a pozornost. Dle vzpomínek příbuzných cituji. Každý její pláč mu dělal starosti. Chodil kolem s úzkostlivým výrazem a nevěděl, jak by pomohl. Bál se jí dotknout, jako by byla křehoučký předmět, který by mohl svýma obrovskýma rukama rozbít. Kromě velmi plodného skládání se ujal i práce dirigenta, aby byla rodinná finanční situace ještě stabilnější. Exceloval jako pianista, skladatel i dirigent. Plně se ale dokázal věnovat pouze jedné činnosti. Přelom století byl díky revoluční náladě náročný a divoký. S rodinou cestovali po Evropě, chvíli strávili v Itálii a nakonec se rozhodl zrušit své působení na dvou školách i plánované koncerty v Rusku a na 3 roky se usadili v Drážďanech, kde koncertoval a hlavně skládal. Roku 1907 se narodila druhá dcera Taťána. Poslední skladba, kterou v Drážďanech složil, byl Ostrov smrti, ke které ho inspiroval obraz Arnolda Böcklina. Co se týká inspirace k tvorbě, Rachmaninov uvedl. Báseň, obrázek, něco konkrétního mi nesmírně pomáhá. Ale opravdová inspirace musí vycházet zevnitř. Pokud uvnitř nic není, nic vnějšího nepomůže. To nejlepší z poezie, nejskvělejší malby, to nejvznešenější nemůže být stvořeno, pokud umělci chybí božská jiskra kreativity. Ve svých dílech dával Rachmaninov důraz na temnější realitu lidské existence. Konec konců, smrt a neživot je konečný osud každého z nás. Možná to byla předzvěst toho, co mělo brzy přijít. Ačkoliv mu tento klidnější styl života v Drážďanech vyhovoval, dodržel svůj slib manželce, dostal svým povinnostem v Rusku a roku 1909 se vrátil. Rachmaninov byl spoluzakladatelem nového vydavatelství, které mělo za cíl poskytnout novým hudebníkům slušné finance a také začaly uplatňovat autorská práva ruské hudby v Evropě a Americe. Konečně tedy dostal i nějaký obnos ze svých skladeb proslavených po světě. Roku 1909 měl také premiéru jeho 3. klavírní koncert v New Yorku. Kritika hodnotila nový koncert ještě lépe než ten předchozí. Nicméně bylo těžké ho zařadit na běžný program. Přeci jen málo kdo byl schopen hrát jako Rachmaninov se svými obrovskými rucemi,
obrovským rozsahem, který byl odhadem 30 cm, což znamená rozsah zhruba oktáva a půl. Samotná jeho výška byla 1,92 m. Nakonec koncert s grácí zvládl Vladimír Horovic, který koncert zařadil do standardního repertoáru. Americké turné bylo profesním a finančním úspěchem. Během 3 měsíců měl 19 vystoupení jako sólista a 7 koncertů dirigoval. V Rusku už byla reakce rozporuplná. Petrohradský kritik označil dílo za příliš sentimentální pro nový věk a v Moskvě kritik dokonce označil koncert za monotónní a založený na neoriginálních melodiích. Zajímalo by mě, jestli kritik musí hudbě rozumět, ale očividně nemusí. Lidé ovšem Rachmaninova zbožňovali. Po smrti rimského Korsakova se naplno rozjela vlna modernismu a experimentování. Sergej ovšem zůstal věrný svému stylu a odmítl se zapojit do téhle vlny. Jeho dílo odráželo tehdejší život a náladu. Často byla jeho díla označována za ponurá, melancholická a pesimistická. Ale taková byla doba. Roku 1912 Rachmaninov rezignoval na post viceprezidenta Ruské hudební společnosti. Byl to jeho protest proti antisemitským činům vůči jeho příteli. Opět se přesvědčujeme o jeho pevném charakteru a věrnosti přítele. V soukromém životě měl stabilitu. Byl nyní spolumajitelem Ivanovky a investoval do jejího vylepšení. Miloval nové technologie, pořídil si traktor a také první automobil, sportovní Lorelei. Tehdy bylo auto vzácností. Miloval jízdu a byl to pro něj relax. Často tedy jezdil a navštěvoval přátele a příbuzné. Miloval rychlou jízdu a tak brzy Lorelei vyměnil za Mercedes. Vypuknutí první světové války přerušilo plány na koncertování ve Velké Británii. Jakékoliv koncertování tedy nepřipadalo v úvahu. S hrůzou se očekávalo, kdy a jak to vše skončí. Vystupoval alespoň charitativně a podpořil výtěžkem raněné vojáky. Během tohoto období složil své náboženské zpěvy, kdy přetvořil liturgické pravoslavné texty pro sbor. Byla to nejspíše jistá forma modlitby a podpora lidem v těžkých časech. Upřímně, co jiného může mít člověk chuť skládat během války? Často se svěřoval se svým strachem z války, z budoucnosti a ze smrti. Tížily ho myšlenky toho, co po smrti přijde. Přítelkyni si v dopise stěžoval, že se bojí úplně všeho. V roce 1917 vyvrcholily nepokoje ve Velkou říjnovou revoluci a občanskou válku. K moci se dostali bolševici. Ačkoliv Sergej toužil po demokracii, nelíbil se mu směr, jakým se vše ubírá a měl obavy o život své rodiny a o budoucnost. Většinu peněz investoval do Ivanovky, kterou musel nakonec navždy opustit a která o pár let později lehla popelem. Přijal nabídku na turné ve Švédsku, kam odcestoval s vědomím, že už se nevrátí.
Sebou měl jen malý kufřík s nejnutnějšími věcmi a 2000 rublů v kapse. Přišel o vše. Po nějakém čase stráveném v Dánsku se rozhodl získat zpět finanční stabilitu v Americe. V roce 1918 se tedy přestěhovali do New Yorku. Ve státech byl již slavný a tak bylo koncertování snadné. Piano Bechstein vyměnil za Steinway a se svými třemi klavíry objížděl státy. Ačkoliv Rachmaninov odmítal moderní experimentální hudbu, miloval moderní věci. Začal velmi brzy vášnivě nahrávat svou hudbu na první záznamníky. Je to pro nás poklad mít nahrávky samotného Rachmaninova, který hraje svou hudbu svým způsobem. Naštěstí pochopil důležitost nahrávek. Zpět ale k jeho pohledu na novou moderní vlnu. Často se o Rachmaninovi říká, že byl posledním ruským romantikem. Nebyl schopen přijmout moderní vlnu, ale neznamená to, že nebyl ve své tvorbě inovativní. Nechával se inspirovat evropskou tvorbou a nebyl zkostnatělý. Co ovšem odmítal, byly tendence absolutního experimentování a popírání základních pravidel hudby a melodie. S nadsázkou bych to přirovnala k tomu, kdyby někdo chtěl po Da Vincim, aby si osvojil styl futurismu. Cítil se asi jako většina umělců na přelomu doby, na přelomu velkých změn. Cituji jeho pocity. Cítím se jako duch, toulající se po světě, který se stal cizím. Nemůžu se oprostit od svého starého způsobu psaní a nemůžu si osvojit ten nový. Opravdu intenzivně jsem se snažil porozumět dnešním hudebním způsobům, ale neoslovilo mě to. Na rozdíl od Madame Butterfly a její rychlé náboženské konverzi, nemohu svrhnout své hudební bohy a pokleknout před novými. I přes všechna ta neštěstí, do kterých upadlo Rusko, kde jsem strávil své nejšťastnější roky, cítím, že navždy bude má hudba a přístup k hudbě spirituálně stejný. Vždy budu neskonale oddaný snaze tvořit krásu. Díky záznamům se mohla Rachmaninova hudba šířit po světě a oslovovala na osobní úrovni lidi ze všech koutů, což dokazují i dopisy dojatých fanoušků. Uměl se dotknout lidských duší a srdcí. Soustavné koncertování ale způsobovalo vyčerpání a skleslost. Dokonce prohlásil, že čím víc hraje, tím více si uvědomuje své nedostatky a smutnil, že nikdy nebude hrát mistrovsky. To o sobě prohlásil jeden z nejlepších pianistů své doby. Co ho také tížilo, byl nedostatek času na skládání, které pro něj bylo vždy tím nejdůležitějším. Vracely se mu bolesti zad, hlavy a rukou. Po letech koncertování začal tedy jezdit na rehabilitace do Itálie a na odpočinek do Evropy. Až roku 1926 dokončil svůj čtvrtý klavírní koncert, který ovšem v budoucnu ještě upravoval. Byl nešťastný z toho, že se nemůže vrátit domů do Ruska, kde se narodil, vyrůstal a začal svou kariéru. Dle jeho slov měl celý svět otevřený až na jeho rodnou zem. Toužil opět po klidném rodinném životě na venkově, kde by mohl skládat. Toužil po druhé Ivanovce. Rozhodl se tedy postavit si vilu ve Švýcarsku.
a pojmenoval ji vila Senár. Dle iniciálů Sergej a Natália Rachmaninovi. Nastěhovali se sem v roce 1934, když bylo Sergejovi 61 let. Vila, krásná zahrada, jezero a výhled na hory. Alespoň to na chvíli poskytlo rodině klidný život. Lékaři už před nějakou dobou Rachmaninovi nedoporučovali koncertovat, což ale odmítal. Dle jeho slov by s ním byl konec, kdyby nemohl vystupovat. Měl silné bolesti zad, migrény a počínající artritidu v rukách. Jakmile se ale zdvihla opona, bolest zmizela. Občas mu během vystoupení praskla céva v ruce, ale toho nezastavilo. Přizpůsobil své hraní. Raději by zemřel na pódiu, než skončit s hraním. Situace v Evropě byla čím dál nebezpečnější a dramatičtější. Rachmaninov každým dnem s obavami četl noviny. Nakonec je situace donutila odplout těsně před vypuknutím války zpět do států. Roku 1939 tedy znovu opouští svůj domov. V tu dobu mu bylo 66 let. Koupili vilu v Beverly Hills. Byl to jeho 6. dům. O 4 domy předtím přišel. Pouze jeden v New Yorku prodal. Vtipně poznamenal, že má na domy takovou smůlu, že jestli se Japonci dostanou do Ameriky, tak jen proto, aby ho připravili o dům. Téměř 70-letý již polevil v koncertování. Jeho poslední kompozicí byly symfonické tance. Během léta se připravoval na novou sezónu, což znamenalo mít režim od 9 ráno do 11 večer s hodinovou pauzou. Během roku 1943 se jeho zdravotní stav zhoršoval. Bolesti se zvětšovaly, únava, úbytek váhy a neustálý kašel věštili závažnější problém. Lékaři zjistili, že má rakovinu, melanom, který již metastázoval do orgánu. Tuto diagnózu mu ovšem rodina nezdělila. V únoru mu pouze řekli, že již nebude moct hrát díky potížím s rukami. Dojemně prohlásil: mé drahé ruce, s Bohem, mé ubohé ruce. A jeho prohlášení, že by raději zemřel, než přestal hrát, se naplnilo. V únoru roku 43 měl poslední vystoupení a 28. března ve svých téměř 70 letech zemřel doma v blízkosti rodiny. V témže roce mu bylo uděleno občanství Spojených států. Pohřben je ve státě New York, ačkoliv se roku 2015 snažila ruská vláda vyžádat si jeho ostatky, aby mohl být pohřben doma v Rusku.
Jeho život byl plný zvratů a těžkostí. Přišel dvakrát o svůj milovaný domov, Ivanovku a Senár. Nemohl se vrátit do své rodné země, která byla ničena válkou a destruktivním režimem. 25 let žil v exilu. Zažil dvě světové války a přechod dvou dob. To vše se odráží v jeho hudbě, kterou skládal srdcem, a proto se jeho hudba může dotknout srdce našeho. Jeho odkaz žije nadále. S láskou na něj můžeme vzpomínat a obdivovat jeho tvorbu.